Zdarec chuligání, vítám vás u dalšího dílu. Dneska jsem se rozhodl, protože na statku je hromada práce, tak jsem se rozhodl, že půjdeme do práce i v neděli. A akorát jsem si tady trošičku zřímnul v posedu vedle pole a protože jsem pracoval celou noc a prostě teď k ránu jsem to nedal a trošku jsem usnul. A jelikož zaměstnávám sám sebe, takže tak je mi to jedno, tak jsem si zdřímnul. Novinkou, co kdo nebyl na streamu včerejším samozřejmě, tak stalo se to, že jsme dodělali žně kompletně. Zůstalo nám jenom jedno pole a to je 26. To jsem si říkal, protože už jsme našetřili dostatek peněz na to, aby jsme si koupili řezačku novou a lištu k tomu a ještě nám nějaké peníze zbyly, takže teď s tím jsme schopni nějak pracovat ještě nějakou dobu a obstarat pořádné množství silaže. Jelikož ta řezačka mě překvapila tím, že má obrovský záběr, tak si myslím, že nějakou silnější už do budoucna ani možná kupovat nebudeme, uvidíme potom až časem, co se změní zase. A co jsem chtěl, ta 25, tu jsem nesklidil, protože ona je čerstvě vzrostla a my můžeme počkat vlastně, jestli se nám neobjeví nějaká akce na pšenici, protože je to pšenice. Pokud by se objevila nějaká akce, tak pak bychom to sklidili a prodali, byl by to takový pěkný bonus k tomu našemu vydělku ze žní. Takže to by bylo, co se týče té mapy, nebo co se týče žní. Ukážeme si tu novou řezačku. Je to ta 580, o které jsem mluvil už na začátku. Paradox je, sice nevím, jestli to tak je i v reálu, ale má ta lišta na 580 má stejný záběr jako Big X 1000 nebo 1100, která je originál ve hře, tuším, 1100. Jo, Big X 1100, to 415 000, má stejnou lištu jako tady ta 580. Takže to je možná trošičku divné, asi někdo tam prostě hodil stejnou lištu jako je ta originální a možná ji trošičku poladil, ale teoreticky by tam měla být asi menší. Už jenom kvůli výkonu té samotné řezačky. Takže takhle vypadá. 580, my jsme si ve streamu první dva vleky už vyzkoušeli. Jak vidíte, tak jsme, kde jsme? Jo, ona tím, že má takový velký záběr, tak jsme objeli asi půlku toho pole dokola a už máme druhý vlek plný, takže jo, prostě takový šílený záběr. On je fakt velký, no, takže a ten vlek, který používám Freegle, zase není nějak extra velký. Větší teď prostě si asi nebudu moc dovolit, protože Case ho neutáhne. Nebo utáhl by, ale měl by s tím problémy docela hodně. Pak další změna ještě. Abych nezapomněl, já si tady kousek covnu, abych mohl vjet. Možná, že si covnu až na ten roh. Další změnou je to, že jsem si upravil převodovku v tady tom caseu. Dokonce jsem zjistil, když jsem zkoušel ostatní stroje tady z toho paku, že tady ten jediný, ten nejslabší case, má jako jediný převodovku. Takovou luxusní. Já teda nevím, z jakého důvodu ji dali jenom tady. Ale ona je tak strašně dobrá, že si myslím, že ji mohli dát všude a divím se, že se dál nerozšířila. Což se touto epizodou změní, protože jak jsem řekl, našel jsem způsob, jak si tu převodovku upravit a možná ji naimplantovat i na jiné stroje, jakékoliv ze hry Farming Simulator 15. Takže hned se do toho pustím. No, tady máme nějaký vjezd. Sice nevím, kam vede, ale asi ho zkusíme. Takže to ještě uvidím. Každopádně, jako, jestli se mi povede našroubovat tu převodovku do starých strojů, tak už teď se těším na příští sérii, která bude z malé mapy a budou tam staré stroje, protože to bude luxus. Takže tak, co se týče, a ještě bych zmínil ty úpravy, které já jsem udělal tady na této převodovce, přímo na tohoto caseu. Nemá už 3 rychlosti, ale 4. Teď si ukážeme, teď máme 2, dáme 3. Na 3 to prostě vytáhne kolem té 30 a na 4, to už je taková ta čistě cestovní rychlost, tak tam se dostaneme na nějakých 45 možná, nebo 43, tam je 43. Jo, takže 43 prostě jede tento traktor.
Ne, že bych ho nějak záměrně zpomaloval, ale ono vlastně to, co to, jo, vidíte, co to dělá? Prostě je to hrozně nepříjemné, docela hodně to uskakuje. Jo, bylo tam 45, protože ten vlek je prostě těžký a ve vysokých rychlostech je to, se to stává neovládatelné a je to dost nebezpečné. Kdo byl na streamu, tak ví, že jsem se s tím už otočil jednou. A ani jsem se nemusel moc snažit, prostě jsem jel rovně a ono to poskočí na nějakém hrbu nebo něco. Nadlehčí se zadní kola a okamžitě to jede do strany, takže je to hodně nepříjemné a nebezpečné. Takže tomu se budeme muset vyhnout. A kolik, jo, já se dívám jenom tak. Takže to, každopádně rozdělení kroutícího momentu funguje úplně stejně jako na té původní, kde byly tři rychlosti, jenže tam se mi nelíbilo. Tam se mi prostě nelíbilo, že jo, teď vidíte, že se dá normálně podřadit. Až pojedeme tady do kopce, ne, ale uvidíte, že rozdělení kroutí, jo, jde to vidět. Rozdělení kroutícího momentu funguje úplně stejně, takže na jedničku prostě je to tahoun, je to zpřevodované, takže to tahá, utáhne to cokoliv na tu jedničku. Dvojka je něco podobného, jenom je prostě trošku slabší. Trojka už se projeví, když táhnu plný vlek, třeba jako teď, a najede to do mírného kopce, tak to začne zpomalovat, o hodně. No a čtverka to už je prostě, to už je taková cestovní rychlost po prázdnu, nebo porovín se s nějakým nemoc extra těžkým nákladem. Takže jsem rád, že se mi to podařilo tak hezky vyladit, myslím si, že to je dobře vyladěné a celkově se s tím strojem dá líp pracovat. Jo, že prostě když máte ty rychlosti, když máte takové možnosti, tak jo, teď jsem si dal dvoječku. Předtím bych tady jel na dvojku a vytáhl bych maximálně 14 km hodině, jenže tady mám dvojku a už jedu 20 do stejného kopce. Dám trojku a ono na tu trojku vlastně tam máme větší využitelnost toho motoru na ten třetí rychlostní stupeň, takže já jsem schopen tady jet 25-30 a tam jsem byl schopen jet jenom 14, protože na tu trojku už to zase neutáhlo, ta čtverka byla strašně dlouhá. Takže tak, to jsem chtěl říct k té převodovce. A teď už se vrátíme do hry, začali jsme siláže. Jo, tady si musím dávat pozor na brzdy. Nevím z jakého důvodu, ale prostě to teď nějak samo začalo brzdit. A to i tím stylem, že brzdí to docela kvalitně motorem. Jo, když prostě pustím plyn, tak možná, že je to taky způsobené tou převodovkou, že by to až tak bylo reálné, že když mám nižší rychlostní stupeň, tak to prostě brzdí motorem jako blázen, a když mám vyšší, tak to brzdí jenom trošku. Takže taky hodně, hodně vychytaná věc. Tak dvoječku. Asi se zvážíme, tak orientačně, kolik nám váží siláž. Já jsem za začátku chtěl, že bychom si dělali statistiky, kolik jsme toho odvezli, no ale tak jako to už je. Uděláme si takový hrubý odhad, což znamená, že máme tam 55,5 tuny, jo, pamatujte si 55,5. A zajedeme se zvážit po prázdnu. Odečteme si vlastně váhu stroje a vleku. A pak si spočítáme, kolik bylo čisté siláže. Nebo čistě, kolik byl náklad. No musím říct, že po ránu to vypadá docela pěkně, ta hra. Když je to šedo, taková ta mlha. Ranní mlha. Vypadá to dobře, si myslím. Zase je to trošičku něco jiného, než když je úplně čistý ten obraz, jako když je úplně čistý, tak mě to nějak extra nebaví. Kromě toho, tohle je vlastně první, jo, tohle je první díl, kde, jo, moment, já to ještě tady vysypu, ať se můžu na to v klidu soustředit. Dáme si tam dvoječku, nebo jedničku tam dáme, jednička musí stačit, tak, najedu si tam. A je tady opravdu je tady potřeba jet tou rychlostí těch 8 km v hodině zhruba, aby se to rovnoměrně vysypalo. Jo, tady třeba zpomalím, protože vidím, že na konci toho je nejvíc. Snažím se to za začátku trošičku rozdělit, protože pak nájezdy na to pole jsou jako, že hodně, hodně šílené. Tak, dvojka a hned trojka a jedeme. Kromě toho, já jsem o tomhle všem mluvil ve streamu, ale musím to zopakovat do epizody, protože všichni na streamu nemohli být a někteří lidi na streamu prostě nechodí. Vpravo na tom displeji
ne na tom sloupku, ale na tom velkém displeji, na tom LCDčku, je dokonce graficky znázorněná využitelnost toho výkonu motoru. Jo, když se podíváte, je tam takový jezdec, jakoby. A když já přidám plyn, tak ono mi to ukáže, kdy má motor nejvyšší výkon. To je taky hodně dobrá vychytav. Jo, já jsem to chtěl zvážit, pardon. Tak už se vracím. Takže šup zpátky. Tak. Koukneme na tu váhu teda, kolik to bylo. Tak traktor má 10 a vlek 6. 16 tun, jo. A bylo tam 55. No, 40 tun, jo. Nebo 38,5 tuny. 38,7 tuny. Takže budeme počítat 38 tun jeden vlek, jo. Nebo jeden náklad. Dobrá. Tohle byl třetí. Jo, 38 tun, teď byl třetí. Dobrá. Tak, čtvrku. Chtěl jsem mluvit o tom výkonu. Teď je tam... Jo, já si musím otočit kameru. Teď jedeme na plný výkon, teď prostě motor šlape na plné obrátky. Když ho beru, tak teď jedeme na 3/4 výkonu. Teď prostě jedeme na 3/4 výkonu. Nebo na necelou půlku. A je to dobře poznat, když máte třeba nižší rychlostní stupeň, tak stačí dát jenom půl plynu a prostě ten výkon vám vyletí úplně na 100% skoro. Protože není to jakoby výkon toho motoru, ale využití. To je prostě přenos krotícího momentu na kola, z motoru na kola, ta využitelnost. Což si myslím, že je takové jako pěkné zpestření do té hry. No a pak je tady, taky jsem to říkal, ještě digitální ukazatel vlastně stavu paliva v číslech. 298 litrů. A pak tady je samozřejmě rychlost, otáčky motoru, pak je tady tempomat ukázaný. A co tady ještě máme? Jo, a zbytek už jsou jenom textury, které se nemění. Takže otáčky motoru, využitelnost výkonu skrz převodovku, pak je tady tempomat ukázaný, co máme nastaveno na tempomatu, aktuální rychlost a stav nádrže. Což si myslím, že je super. Hodně pěkné. Já teda nevím, zase úplně extra hodně strojů jsem si nějak jako nestahoval a neskoušel, takže nevím, jestli kolik strojů má takové vymoženosti, ale upřímně moc jsem jich nepotkal. Jo, tady prostě ten case ten je hodně pěkně zpracovaný, všechno je na něm super, si myslím. Grafika samozřejmě můžeme namítat, že třeba tady, co mi štve, když se podíváte na to okýnko, tak zaprvé ty panty toho okna jsou hodně odflaknuté a ta textura pod oknem taky. Po levé straně je méně kvalitní a po pravé trošičku kvalitnější, ale obě dvě jsou hodně nekvalitní. No a to jsou prostě takové blbosti, kterých si člověk všimne, no, jsem tam. No ale není to, je to věc prostě, kterou já oželím, protože všechno ostatní je tady luxusní na tom stroji. Takže jdeme, máme čtverku, prázdný vlek, uvidíte, jak nám... Jak se motor začne trápit, jo? Pomaluje pořád, tak dáme troječku. Šup, a už začne zrychlovat zase. A čtverku. Jo, hodně pěkně se dá s tím pracovat, s tou převodovkou. A ten stroj se zase trošičku dostává o úroveň vyše, si myslím, si troufám říct. A jinak doufám, že se mi podaří ta převodovka nainstalovat na jiné stroje a hlavně na ty staré. Na to se hodně těším, pokud by to fungovalo, tak by to bylo fajn. Takže my jsme, kde jsme, tady můžu sjet vlastně. Jo, já si tady sjedu, dám si dvojku. Jinak zkoušel jsem, když stojím a dám čtverku, tak se to nerozjede, nebo horko těžko se to rozjede úplně hlemiždím způsobem. Jo, takže tady funguje i to, že prostě nejde to odflaknout tím stylem, že nejenom, že když jedu do kopce na čtverku, tak ono se to i zastaví, když máte něco hodně těžkého, je to prudký kopec, tak se ten traktor normálně prostě zastaví, což je fajn. I na trojku se zastaví. No a když tam dáte tu jedničku, tak ho pomalu vyjedete ten kopec, takže to je fajn. A další věc je ta,
že se třeba na čtverku nerozjedete. Takže nejde to udělat tím stylem, prostě některé děti je mi jasné, že by toho zneužili. Což je případ té převodovky, kterou jsme měli v Kochánově, v posledních dílech, kterou se mi podařilo dát do traktoru, tak to byl přesně ten případ. Tam jsem prostě dal tu nejvyšší rychlost a ten traktor jezdil pořád stejně, nic se neměnilo. A to se mi nelíbilo, jo? Tam prostě nebylo to rozdělení krouťáku. A tady to je. Takže už jenom kvůli toho si to chci našroubovat do všech ostatních strojů, které tady budu používat tady nebo i v té další sérii. Tak, jsme se vrátili ke kombajnu, teda k řezačce, takže dáme si jedničku a jdem na to. Šupej. To první kolo je nejhorší, protože se musím držet těsně za ní. Vlastně ta první úvrať, protože nemám kde. Jako mohl bych teoreticky jet tady po trávě vedle ní, ale můžu se dostat, nebo můžu narazit na nějaké nerovnosti nebo překážky na hraně toho pole a pak bych to zase musel řešit naproti tomu. Nebo ještě k tomu, jako držet se za tou řezačkou, taky není nic extra příjemného. Každopádně ta převodovka tomu hodně pomohla, protože když dám jedničku, tak můžu jakoby plynule regulovat tu rychlost, což se mi u ostatních traktorů nějak extra moc až tak pěkně nedařilo, protože tam ten traktor jako hodně nepříjemně zrychloval a zpomaloval, aniž bych chtěl. No, takže tady díky tomu, že máme malé spektrum té rychlosti od jedničky do desítky, tak se to dá docela pěkně regulovat. Tak co, jedem. A je trošku nepříjemné, že ta řezačka sem tam někdy se zastaví z nějakého důvodu, že prostě ne, najde nějaký... Něco se mu prostě nelíbí na tom poli, na té kukuřici a zastaví se, trošičku jinak si najede a pak se zase rozjede, ale už to si všímám, že to není tak časté jako předtím na tom ukrajinském stroji nebo ruském, myslím, že ukrajinském. Nevím, jestli je to dané tím, že mám novější autokombajn nainstalovaný, anebo je to tím, že prostě je to jiný stroj a reaguje trošku jinak. Ale je to rozhodně lepší. Tak 45%, vidíte, že před chvílí jsem tady dojel a uděláme jednu délku toho pole a už budu mít zase plno. Jako, teoreticky možná by se dalo koupit trošičku větší vlek, ale ten bych raději tahal až za nějakým větším strojem. Nevím, jaký stroj to bude ještě, ale určitě bych chtěl nějaký ten Magnum. Protože on ten Magnum je pěkný, za prvé, za druhé je to case, protože chci používat casey. Je to jedna z nejkvalitnějších značek zemědělské techniky, podle mě. A ještě předtím, než si, ještě dříve, než si pořídíme, no vidíte, teď prostě z nějakého důvodu zastavil, trošičku jinak si najel a zase se rozjel, ale jako teď to bylo dokonce přehlednutelné, byla to plná prkotina. Tak, to ještě dojedu, ať to nemusím stopovat. A teď se dá jen třeba vedle něho, ta lišta je tak velká, že se dá normálně jet. Ty vole, co je tohle za pole, to je nějaké velké. Jo, to je to dlouhé, to je vlastně třetí pole, které... Jo, to jsem dělal za kamerou. A tady mi zhořel počítač na tom poli, takže tohle pole, bacha na něho, až ho budete hrát. Ať vám nezhoří komp. Ne, měl se srandu. Jo, každopádně jsem chtěl říct, já jsem to nakousil, ale už jsem to... Nějak jsem to přerušil. Tohle je vlastně první díl na novém počítači. V té poslední epizodě... jsem říkal, že možná budu řešit ještě něco s počítačem, což už nebudu muset, už jsem to vyřešil. Zjistil jsem jenom v rychlosti, zjistil jsem, že v BIOSu na té nové základní desce, kterou jsem dostal, byl aktivovaný nějaký prostě security režim, nebo něco, nějaký slow mod. A byl bloknutý o 50% násobíč napájení procesoru. Jo, takže prostě procesor mi běžel na nějakých 40% výkonu. A mohli jste si všimnout v té minulé epizodě, že to bylo dost vidět. Jo, prostě když se podíváte teď, tak já jedu pořád přes 60 FPS. Já mám někde i 130-150 FPS. Jo, záleží na v jaké části mapy. A jinak průměr je takových 60-70 FPS. Někde to spadne na 50, ale to fakt výjimečně. Ale jinak se to drží hodně vysoko. Kromě toho mám zapnuté 4x vyhlazování,
plus rozlišení 1920 na 1080, což je to nejvyšší, co nabízí můj monitor a tahle hra. Dále vlastně detaily jsou na height, takže nejvyšší. A přesto všechno teď to fičí úplně hodně krásně, luxusně. Takže já jsem spokojený. Jo, budu muset jet na dvojku. Jo, vidíte, na trojku prostě to přes 10 nějak se tomu nechtělo a když jsem dal tu dvojku, tak to vyletělo na 20. Takže jo, jsem rád, že to, je to fajn, že to člověka donutí trošičku s tím pracovat. A snažit se, ale je to hodně pestřejší ta hra teda. Aspoň z mého pohledu. A se napiju kafe. No takže takhle, hřezačku máme, teď už prostě v první řadě je ta silaž, která by nám měla vynést dostatečný balík na to, abych pořídil jak Magnuma, toho Magnuma fakci, protože prostě potřebujeme velký traktor na obdělávání půdy, to jako bez řeči, jo. A vlastně pak zakoupení veškerého příslušenství na celkově na obhospodařování té půdy na příští sezonu. Takže zkusíme teda ještě jet na tu čtverku. Akorát vím, co jsem za kamerou jezdil a ve streamu, tak je to dost, jakože fakt dost nebezpečné. Protože vám to vyletí z cesty, ani nevíte jak. Takže se držím radši pořád pod 40, i když bych nemusel. No, my máme, kolik máme, no vydá 21 minut, takže ještě to odvezeme, ještě se stihneme vrátit k řezačce a tam to zapíchneme a já budu za kamerou dále dělat siláže, ať je máme co nejrychleji hotovo, ať to máme všechno navezeno. A jede to i na čtverku, se divím. No, prostě tady to uskočilo, teď to zase uskočilo. Já nevím, jestli si toho všimnete na videu, ale já to vidím, že mi to prostě do strany uskočí, tak musím trošičku opatrněji. Jo, říkal jsem, že bych mohl zkusit si dát závaží na zadní kola, takže to ještě udělám, až jdem na farmu, nebo na družstvo. Tak dáme si tam trojku, na tu trojku nám to vyfrčí tady ten kopec, protože na čtvrku už by to asi moc nedal. A šupej. No vida. To je zajímavé, jak v té rychlosti prostě, když trošku zrychlíte, tak to okamžitě reaguje ta fyzika na to. To je zajímavé. Jako je to fajn, já neříkám, je to hodně fajn. Ale jestli v reálu to až tak jde pocítit, to si nejsem úplně jistý, fakt. Trošičku mě mrzí, že nefungují tady dvě tlačítka. Pro řazení nahoru a pro řazení dolů. Funguje tady jenom jedno tlačítko a jakoby jde to dokola. Tak jak když máte palubní počítač v autě, tak prostě jde to pořád dokola. Tak to mě trošičku mrzí, protože kolikrát ten traktor zpomalí, aniž bych chtěl, nepříjemně, tím, že musím ty rychlosti dokola namačkat, tak to je jako dost na houby. Já teda nevím, až tak extra do toho nevidím, takže jsem se v tom nepokoušel moc vrtat, ale bylo by fajn to prostě nějak upravit. Je tam zapsána v tom skriptu jedna klávesa, ale jak tam dopsat ještě druhou, aby to řadilo dolů, to fakt nevím. To fakt nevím, pokud by to někdo věděl, nevím, jestli prostě by to mohl vyzkoušet nebo něco. Ten traktor se dá stáhnout, teď už dokonce se šíří odkaz tady toho case, protože všem se líbí, samozřejmě já se vůbec nedivím. Včera na streamu už se rozjížděl odkaz na tento case a najdete ho v předešlé epizodě, tedy 6. Najdete ho v komentářích, takže kdo by ho chtěl, koukejte na 6. díl a stahujte. Není tam ta převodovka takhle upravená, jak ji mám já. To mám prostě pro své účely jenom.
protože nemám samozřejmě povolení od autora, abych se v tom vrtal, takže to slouží jenom tady pro mě a pro videa. A k tomu, abyste mohli slimtat. Tak, my máme čtvrtou várku, čtvrtou, takže to znamená, že máme jámu zaplněnou z kolika? Z 20. Z 9%, no už jsem se lek, že tam bylo z 22, ty vole. Mám si tam jedničku. Tak. Šup tam. Já to začnu sypat až někde kousek dál, protože... A když se to nahromadí hned na začátku, tak se tam hodně blbě najíždí potom. Co je? Já jsem to nezačal sypat, aha. Fajne. No tak to budu muset rozdělit tady v tom konci, no. Co už? Takže asi někde. Jo, super. To se dá. Jako není to... není to nic závažného, že bychom nějak si s tím něco posrali úplně hodně. Tak, my si zajedeme k dílně. Protože potřebuju si tam našroubovat to závaží. Takže dílnička by měla být... kde je nějaká dílna? Jo, tam nahoře. Tam jsem viděl někde zvedak. Takže tu to vyjedeme nahoru, směrem na parkoviště. A dílna je tam, jak jsou ty modré vrata. Nebo ty bílo-modré. Jo, už to vidím. Tak vlak nechám zapnutý a... jenom si tam otevřu dílnu a jenom si tam... Já nevím, kde to zavaží je. Ono je, když to otevřu. Jo, tady není nic. Super. Tak se zase zavří a dílna by měla být, jo, tady. Už tam vidím autogen. Oh, jedna polovina? Druhá, super. Jo, to není... Jo, to je svařečka, to je celočko. Tady je kukla, jo, svěráky, jaký používáme olej. John Deere, cože? Budu muset vymazat, fuj. Jo, nějaké zvedáky. Cože, já mám jenom tyhle zvedáky? Tyhle panenky, tady nemám žádné další panenka. Jo, tady je autogen. Tady mám olej nahradní, tady ten... To nevím, to asi používám. Mám u baraku sekačku na trávu, tak tam liju tady ten olej. Nahradí, hadry. Jo, tady je olej Shell. Jo, Shell budeme používat. A tohle je co? Aha. No to nevím co je. No, Facebook tam je. FB, takže Facebook 85 Gaming, veřejně známá osobnost, kdo tam ještě není, tak lajkujte. A... tyhle, to nesmí chybět. Sakra, co to zase je? Takže, jo, mi se zavřela zase ta druhá půlka. Otevří se ty. Tak, a já nemám nikde normální zvedák, velký. Tady není, tady je osivo vlastně, ne? No jasně, tady se doplňuje osivo. No nic, no tak to budeme muset udělat tam. Takže já tam najedu. Já tam najedu a šoupneme si tam to závaží, takže... Pak si vycouvu a to nebudu zas tak řešit. Tak si najedu úplně rovně, aby ten... vlak byl trošku rovně. Teď musím potom složitě couvat. Tak. A my si tam hodíme závaží na zadní kola. To se dělalo čím? Teď se nejsem úplně jistý, sakra. Ne, to byla... Moment, já se podívám. Jo, K-pad. Takže devítka. Je tam. Takže máme závaží na zadních kolech. A uvidíme, jak se to projeví, jestli to bude trošku lepší. Tak. Co je zpátky ty? Tak. Myslím si, že bychom mohli naplnit ještě jeden vlek. Na trojku se to nechce rozjet. Takže dvoječku a pak troječku, sakra, tady klíčku, jak kdyby byl ožrálý. Kolik to váží teď s tím zavažím, je tam nějaká změna? To by mě zajímalo.
Jo, 11, ty vole. O půl tuny. Tam bylo 16,22, pokud se nepletu posledně. A teď tam je 16,87, no tak to víc než půl tuny je rozdíl. Jo, tak to je hodně fajn. Moment, ještě něco musím vyzkoušet. Mě to nedá prostě, já to musím vyzkoušet. Šup dolů, sem dáme závaží. A teď se zase zvažíme. 13,8? To si děláte prdol, že to všechno tady tak funguje dobře? No tak to je pecka. Tak to je super. Takže já si to tady zase zapnu. Jinak, když už chceme hrát reálně, tak bychom mohli hrát reálně. Takže šup. Zapneme. Což znamená, že když budeme někde něco odpojovat, tak to odpojíme tak, jak by se to mělo dělat. Takhle. Což nefunguje, to vypadá, ty vole. No, nevím, to je jedno. Ale, jo, je to tam. Ale prostě chtěl bych tu hru hrát co nejreálněji, takže možná i tohle se dočkáme, že budeme až tak odpojovat příslušenství a zapojovat. Ty vlečky si myslím, že by se nemuseli, protože to se dá odpojovat automaticky, podle mě. Ale stejně tu nožku musí teda dolů, takže jako mělo by se to dělat ručně. Tak, šup zpátky na pole, no a my máme za sebou více než půl hodiny, takže já bych to tady zase ukončil. A já budu tady za kamerou samozřejmě silážovat co nejvíce, ať můžeme tu jámu přikryt, já ji naplním asi tak z 50% a pak ji přikryju a pak všechen zbytek kukuřice, protože kukuřice je tady fakt strašně moc. Kukuřice. My děláme tohle velké pole. Mimochodem, rozjeli jsme ten kraj pole tady. Tady, jak teď ukazuju myší. Přijeli jsme někde tady, to byl první vlek, pak tady druhý vlek, třetí vlek a teď jsme někde tady a to je čtvrtý vlek. Takže ještě bych to udělal na paty, šestý, ještě minimálně dva vleky, než to udělá tu první úvrať teprve. Jo, a pak teprve pojedeme tu druhou. Možná, že to zase rozseknu, tak jak jsem to dělal u Sofieho, tak aby to bylo trošičku pestřejší, aby to vypadalo dobře. To ještě uvidím. Každopádně, kromě tady toho jednoho pole, tady máme ještě za vykupem jedno, druhé. Tady vlastně úplně na protější straně mapy je další velké pole kukuřice. A ještě jedno menší, takový bermudský trojúhelníček je tady. Kousek za statkem, takže tady to bude nejrychlejší, protože to máme všechno blízko. A vlastně tak, jak jsem řekl, naplníme tu první jámu, já nevím, jestli z 50 nebo ze 70%. Jo, a pak tu jámu přikryju, nechám kvasit. Protože potřebuji co nejrychleji, aby prostě nám něco zkvasilo. A já bych mohl začít zasobovat bioplynku, protože teď kvůli mě stojí. Já nejsem schopný jí doplňovat. Takže prostě potřebuju tady tu siláž co nejrychleji, hlavně kvůli tomu. A pak ještě, jak už jsem říkal minule, budeme zkoušet dávat siláž krávám, jestli se změní produktivita, by se měla změnit, ale jestli se změní i produktivita hnojiva. Protože ten moči přibývá se krátek rychle, že to snad není pravda. 16 000, no dobrá. Takže to bude zatím všechno. Pro dnešek moc děkuji, že jste se dívali na dnešní přesčasovou nedělní epizodu, doufám, že se vám líbila. A my se uvidíme opět zítra. Jo, takže zítra počítejte, že určitě vyjde díl, protože my máme tady spoustu práce a spoustu námětů k natáčení, takže zatím se mějte, užijte si zbytek víkendu a zítra zdar.